Společnost Handle Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej stavebního pozemku s budovou rodinného domu v Přáslavicích. Dům o zastavěné ploše 125 metrů čtverečních je určen ke generální rekonstrukci či demolici a i se zahradou nabízí celkově 4600 metrů čtverečních plochy. Objekt vytápěný tuhými palivy disponuje vlastní kopanou studnou, septikem a napojením k elektřině i menšími příležícími stavbami či ohradou pro zvěř. Po rekonstrukci je možno objekt využívat k trvalému pobytu, ale i jako rekreační, čemuž přihrává i jeho lokalita. Pozemek totiž leží v malebné, stromy obklopené polosamotě při severním okraji Přáslavic a v jeho blízkosti protéká potok Vrtůvka, za kterým čeká sportovní areál, vybízející k aktivnímu trávení volného času. Přáslavice jsou líbeznou obcí s úrodnou půdou, ležící pouhých 12 kilometrů od Olomouce. Téměř 1500 obyvatel si tak může užívat klidu jedné z nejstarších obcí na Olomoucku, usazené v nádherné krajině, a zároveň díky dobré dopravní dostupnosti využívat všech výhod blízkosti krajského města. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.